Ahoj, vítejte na Jamstage. Dneska se podíváme na další signature kvákadlo Crybaby od firmy Dunlop. Je to model Zakk Wylde, to znamená signatura Zakka Wylda, kytaristy Ozzy Osbourna, bývalýho zpěváka a kytaristy kapely Black Label Society, Pride and Glory. Tento pedál v podstatě odpovídá přesně specifikacím a potřebám zvukovým Zakka Wylda. To znamená, má takový průběh od velmi masivního, hrdelního, hlubokého zabarvení. Velmi rychle jde přes středovou pasáž, takovou tu vokální, až po pevný, ostrý výšky, typický pro kvákadlo Crybaby. Ten rychlej přechod umožňuje potenciometr Hotpots a samozřejmě můžete s tím kvákat i normálně, tak jak byste potřebovali i do jiných žánrů, nejenom jako do tvrdší hudby, kterou třeba dělá Zakk Wylde, ale je pravda, že primárně, jak si toto kvákadlo se vyznačuje tady tím rychlým přechodem od těch hutných basů po ty ostré výšky. Praktickou součástí výbavy je vlastně možnost nastavení odporu pedálu vůči vaší noze, tak jak jste zvyklí, to znamená, můžete nastavit velmi lehký chod anebo větší odpor. Je tam takový systém, vlastně ve spodku toho samotného pedálu součástí výbavy je tenkej imbus, kterým si to můžete přesně nastavit podle potřeb. Gumový povrch toho samotného pedálu zdobí nápis Wylde Wah a takový logo nebo grafika v podobě těch soustředních kruhů, které jsou typický pro design třeba elektrických kytar Zakka Wylda. Vysoké zvukové kvalitě přispívá taky cívka Fasel, kterou je to kvákadlo osazeno, což je vlastně typ cívky, který původně byl obsažen vlastně v obvodech původních kvákadel Crybaby. Tolik asi k popisu signatury Zakka Wylda. Pojďme zjistit, jak to hraje. Bye.